Dobrý, takový šrot byl prasata. Našel jsem tam kokos, který jsme měli třeba dnama. Ňamka. Takový uleželej. To bych nás dobře, ale. Ty vole. Ten tvůj pohled, ty vole, co je? Taky zelený. Kurva. No tak jsme snědli plíseň, no, co naděláš? Taky zelenýho. Hej, nic, kámo. Kurva. At Metro Station Pyramida, yes, awesome, we know where it is. We are looking forward to see you. Bye bye. A pak asi 3 km rovně a jsme tam, pohoda, ne? This is our dinner. Enrico, do you think it's gonna be good? No, I hope so. How are you doing? Badly, it's raining again. Show me. No, I got umbrella, I'm fine. 5 Mississippi, 6 Mississippi, 7 Mississippi. 3 kilometers.